Tak jsem myslel, že budu brzo doma. A ono prdlajs. Se začalo pršet. A oni tady jsou traktory, sekají tady trávu. Už jsem přišel jednoho sekáče. No, tam je druhý sekáč. Tak to zase než se vyhrabuje, 3/4 na 2. A než projedu výpadovkou, tak to budou 3 hodiny. Jdu si opatrně, protože silnice je mokrá a jak je silnice mokrá, co, tak mi Fiat nebrzdí. To je nasekáno. Doufám, že už teď žádný jiný traktor nebude. Vole. A zase jdu bez serva, už mám se vyteklý serva. A doufám, že nebude chcát kyselce. Prší, co je? To je ono. Tak jsme to projeli dobře. Je to dobrý.